poprvé dneska budeme mít... Víš tu, že jo? Jo, ty to máš. 10. díl ochutnávky. Tady to je A kapitola. spojíme tady to, A Maxa a tady s tím Max dáme do to jedné ty flašky. Takže jdeme na to. Já to zkusím dávat tady ten. Počkej. Je to taky žlutý. Tak první. Tak. Je Takhle to nějak vypadá. Žlutý, je to žlutý, jak to jako chce. Já ale můžu tady Počkej. to. Nebo to otevře a já to dám. A na já to. to teď otevřu. On to- Počkej, teďkom to musím Stopneme stopnout. to. Takže teďkom ochutnávka, ok? Jo, tady ten jsem dlouho neměla. No. Chutná to dobře, tak tam dáme je to zelený. Tak taková krásná barva. Takhle to vypadá. Teďko musíme najít víčko. Tak to stopneme. Teďkom Tak teďkom jdeme ochutnat. Tak to vypadá. To Tak vypadá úplně zeleně divně. něco, jo. Vám to vypadá jako žlutě, ale my to máme zelený. Jak to chutná? Díky je to sladko-kyselý. Okay. Jako dobrý. A chcete říct, co budeme mít dneska na oběd? My budeme mít dvě Takže dejte like, odběr a zvoneček. Jestli tady bude nás 60 nebo 16, nevím, no. Tak, 16 nebo 17. tak je to dobrý. Tak. A počkej, za 50 odběratelů uděláme speciál a živě, takže čus. A dejte like.